Tak kam půjdeme? Co třeba domů? Ne, jsme na noční procházce, co třeba tamhle? Já bych šel tam. Počkej, kam jdeš? Tudy. Co je, proč si sedáš? Nechci chodit pěšky, tak čekám na autobus, ne? Jaký autobus, jdeme? Marku, přechod! Nechceš jít už domů? Fakt tak malý. A nechceš jít aspoň na jedno? Prosím tě, už fakt pojď. Jo. Hele, když jsme tady, nekoupíme si něco k jídlu? Dobře, tak jdem do Kauflandu. Počkej, když jsme tady u Alberta, tak si koupíme tady, ne? Řekl jsem, že jdeme do Kauflandu. Do Alberta. Jdeme do Kauflandu. Jdeme do Alberta. Řekl jsem ti, že jdeme do Kauflandu. Do Alberta. Do Kauflandu. Do Alberta. Do Kauflandu. Do Alberta. Do Kauflandu. Tady mají slevy. Tam mají zadarmo vozíky. Dobře, jdeme. Zadarmo, vozíky. OK. Co vidíš, Míro? Zavřeno. Dobře, tak pojedem domů. Kdybychom šli do Alberta. Co je, Míro? Vypadáš nějak sklesle? Už chci jít domů. Proč? Vždyť jsme na procházce. Proč? Protože jít někam s tebou je vážně na zabití. No tak jdeme na autobus, no. Jaký autobus, co to zas meleš? Jedeme vlakem. Pojedeme autobusem. Pojedeme vlakem. Pojedeme autobusem. Jedeme vlakem. Autobusem. Vlakem. Autobusem. Vlakem. Autobusem. Ti říkám, že jedeme vlakem. Tak! Čau, jeho si nevšímejte. Pohodě. Vybrali jsme si velmi rušný prostor na zakončení tohoto videa. Bojím se. Má kebab. Má kebab. Kebab tam si... Jsme rádi, že jste se podívali právě? Právě. Jsme rádi, že jste se podívali právě na tohle video. Je to naše první video a doufám, že se vám bude líbit. Snažili jsme se to udělat tak nějak vtipně. Trailer nepotřebujeme. Doufám, že pak najdu. Co se na ně takhle chvilku dívat? Tak jo. Já zase tak pěkný nejsem. Nic moc, no, podívej se na tamhle toho zrzavýho. Ne, to nejsme. Ježiš, ta holka. Tady Tady to má, tady. Tady, čo? To je taky, fuj. Tady. Jo, to je to. Fuj. Ne. No, Běž si to umejt. já se na to nemůžu dívat. Ne, to ne. Mějte se. Mějte se. Čau.